Vítám vás u nového videa na kanálu Rychlé tutoriály a v tomto videonávodu si ukážeme, jak vyklíčovat pozadí v aplikaci Power Director, tedy jak na green screen efekt. Takže poté, co budeme v aplikaci Power Director, tak zde budeme mít video, se kterým budeme pracovat. Poté dáme toto, zde dáme video a zde si tady vložíme nějaké green screen video, se kterým budeme pracovat. Já jsem si připravil animaci odebírání YouTube kanálu. Takže poté dáme plus a vložíme green screen video do časové osy. Poté, co budeme na časové ose, tak klikneme na green screen video, zde dáme tuto propisku, zde dáme chroma key a zde klikneme na use picture to select a color a klikneme na to, dáme oříznout. Tak, tady už se nám to ořízlo. Tady si můžete ještě nastavit senzivitu, pokud budete mít nějaké green screen video, které bude složitější, jo, nebude to úplně tak čistá nějaká jedna vrstvá barva, tak zde si můžete ještě nastavit senzivitu, to znamená, že kdybyste tam měli nějaké například zelené fleky, tak když dáte solo range, tak tady si můžete ještě nastavit senzivitu toho oříznutí. Jo, to odstranění vlastně pozadí, takže pokud tam budete mít nějaké nesrovnalosti, tak tady si to můžete ještě doladit. Ale my už to budeme mít hotové, když si přehraju samotné video, tak můžete vidět, že pozadí je oříznuté. Takže pokud máte nějaký dotaz nebo vám něco nefunguje, tak určitě svůj dotaz napište do komentářů. Pokud budu vědět odpověď na váš nějaký problém, tak vám určitě rád pomohu a odpovím vám. Takže pokud se vám toto video líbilo, určitě hoďte like, pokud ještě jenom odebíráte kanál Rychlé tutoriály, tak ho určitě odebírejte, protože zde naleznete rychlé tutoriály. Uvidíme se u dalšího videa, mějte se a nashledanou.